Ahoj, víš to, že mám novou houbovou kuchařku, šumavská houbička v kuchyni. Tato knížka tě naučí vařit nejenom z čirůvek, ale i z dalších 35 druhů hub, které rostou v lese po celý rok, tedy od jara až do zimy. A dneska ti ukážu, jak si uvařit naprosto skvělou a velmi jednoduchou houbovou polévku právě z čirůvky dvou barvé. Stačí pár surovin a dobrota je na stole, tak jdem na to. Mám tady den brambor, čirůvky, cibuli, česnek a mrkev. Všechno je to potřeba nakrájet, já krájím na menší kousky, aby byla polévka rychleji hotová. Brambory na kousky, česnek na plátky, mrkev na menší kostičky a cibuli na jemno. A houby na takové tenké plátky, ale klidně můžou být i na kousky, jak to máš rád. Do hrnce dávám asi lžíci másla a přidávám mrkev, cibuly a také ty houby. Potom zjistím, že lžíce másla je málo a přidávám ještě kousek. Restuji zhruba 2 až 3 minuty a poté kořením červenou paprikou a kmínem. Papriku dávám trochu sladké a trochu pálivé. Potom přidávám česnek a nechávám krátce asi minutu zarestovat. Přidávám brambory a přilévám asi půl litru hovězího vývaru. Ale může být klidně i nějaký zeleninový nebo jenom voda, když zrovna vývar není po ruce. Přiklopím a nechám Vařit do skoro změknutí. Před koncem přidávám 33% smetanu a nechávám ještě chvíli provařit. No a jelikož se mi polévka zdá příliš tekutá, tak zahušťuji lžičkou kukuřičného škrobu, který rozmíchám v trošce vody. Po krátkém provaření nandávám poměrně štědrou porci. Polévka skvěle voní a ještě lépe chutná, takže určitě vyzkoušej. Čírovky jsou teď na každé louce a tohle prostě musíš vyzkoušet, protože je to fakt bomba.